Informační hodina televize Prima Family pokračuje VIP zprávami. Vítám vás a přeji krásný večer. Skupina Tata Boys společně s Lenkou Dusilovou včera vyprodali pražský klub Sasazu. Jejich skvělé hudební vystoupení si nenechalo ujít 2000 fanoušků a vy si ho můžete užít dnes tady u nás ve VIP zprávách. Martin Maxa je zpěvák, který své faninky dokáže oslnit nejen svým hlasem, ale i dokonalým tělem. A tak není divu, že Martin dostává nabídky týkající se i modelingu. Nedávno ho ale jedna zaskočila, a to aby pózoval v rouše Adamově. Aleš Brychta slavil 30. A to už podruhé v životě. Na jeho velkolepou oslavu 30 let na rockové scéně dorazila spousta hostů. Mezi nimi nechyběly třeba Marta Jandová, Petr Kolář, Petr Janda nebo Loufanánek Hagen. Libor Bouček je nejen moderátor Ligy mistrů na Prima Cool, ale také gurmán. I když, jak říká, na společenských akcích nejí a nepije, občas se přece jenom zlákat nechá. A to někde tajně, kde není příliš zvědavých očí. Fantastická herečka plná optimismu a energie, to je Simona Stašová. A mimo jiné je i velmi odvážná. Pustila nás nejen k sobě domů, ale rovnou do své postele. Řeč byla skoro o všem. O chlapech, splněných přáních i tajných snech. A na řadu přišel i výklad snů pomocí snáře. To je vše. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Přeji vám krásný večer a zítra se těším na viděnou.